Tam hodně chybuje. Kdo? Kolega Pospíšal. Z pravý strany. Věro, jaký je stav? 26-26. Odhadujem. Netuším vůbec. Teď měl jít na síť už Michal, dávno. Hrají malo agresivně naši. Zvrašně málo, ty nejsou prudké tě smeče. Nejdu dolů. Ano, že jsem stykl, ne? Špatně, to nevidíš? Vidím. Ty už jsi starý medvěd, tak nevidíš. To jsem. Bručou. Kde tady? 15-17. Hezky. Jo. Máš popletené strany, člověče. Nasazený pár číslo jedna, teď by si nepřál vítězství. K tomu? Nasazený pár číslo jedna, tajně hraje o 17. město. Ty vola. Pěkně. To zase musíme pochválit. Pojď se, trošku jim pustit žilo na konci a pak je za přijít. Asi takhle. 20-18. Toho zmlátíme. Blbě tu přece. To říkal Ninja mu Matejášovi taky. Jo? Až skončíme, tak to zmlátím. Nevím, ještě neskončili. Já jsem prošvihnul konec setu.